Připadala mi jejich prezentace, ať si na internetu, popřípadně na sociálních sítích, velice, velice kvalitní. Pro mě nejpřínosnějším předmětem byla firmní kultura, ze které jsem potom dále i zpracovával seminární práci a diplomovou práci a dále management osobního rozvoje. Jsou to lidi z praxe, jsou to lidi velice profesionálové, ale také se skvělým osobním přístupem. Já jsem si zvolil studium CEMI proto, abych samozřejmě si rozšířil obzory. Bylo to pro mě jistý osobní posun a to se mi splnilo. Určitě bych doporučil svým známým přátelům studium, protože si myslím, že to je velkým přínosem pro jednak firmní praxi nebo pracovní praxi, ale také pro svůj osobní rozvoj.